Dobrý večer, vážení diváci televize Barrandov. Vítejte u poslední předvolební debaty JS Live. Takže vám slibuji, že nebudeme agitovat pro jednotlivé politické strany, nebudeme mluvit o předvolebních preferencích, nebudeme mluvit o tom, jak si myslíme, že dopadnou krajské volby. To už je teď na vás. Budeme mluvit o politice, o společnosti, o koronaviru, o ekonomice. No, ovšem, co vás zajímá, s panem doktorem Zdeňkem Hrabou, senátorem za Starosty a nezávisle. Dobrý večer, pane doktore. Dobrý večer. Robin Povšík, náměstek ministryně práce a sociálních věcí za ČSSD a současně lídr ČSSD kandidátky do krajských voleb ve Středočeském kraji. Řekl jsem to správně. Výborně. Dobrý večer, pane náměstku. A Patrik Nacher, nepřehlednutelná tvář hnutí ANO, jeden z nejvýraznějších poslanců hnutí ANO. Dobrý večer, pane Nacher. Pěkný večer, děkuji za pozvání. Tak, pánové, to téma je jasné. Nedovedu si představit příliš mnoho závažnějších situací, než je nouzový stav naší země. My jsme se o důvodech, které k tomu vedly, a o té situaci s koronavirem bavili mnohokrát. Předpokládám, že se znova dotknem zdravotní části problematiky, ale teď bych se chtěl věnovat tomu, jestli je nutné, aby ten nouzový stav vyhlášen byl. A teď nepředjímám váš názor, ani nepředjímejte můj. Bylo to nezbytně nutné, pane doktore? Tak já nejsem lékař, domnívám se, že pan ministr Prymula navrhl vládě vyhlášení nouzového stavu ze závažných důvodů, že zná čísla budoucího vývoje nebo pravděpodobnosti. Takže si troufám říct, že asi potřeba byl. Otázka je, zda mezi vyhlášením a skutečným, tedy faktickým nouzovým stavem je několik dní, zda neměl být vyhlášen hned, pokud je ta situace skutečně tak závažná, a nečekat tedy tolik dní, až řekněme po volbách. Hmm. Ono jsou dvě věci. Jedny jsou ty opatření a tam musím říci, že s tím souhlasím, protože pokud máme jaksi porovnávat požadavek na zdravý zdravotnický systém nebo nezahlcený zdravotnický systém a neomezenou aktivitu lidí, tak ty věci už se teď nepotkávají. Je prostě potřeba omezit šíření toho viru, abychom zachránili zdravotnictví. To asi ano. A určitě se vrátíme k tomu, jak moc máme sahat do aktivity lidí, do shromažďování a tak. K tomu se určitě vrátíme. Ale jestli k tomuhle byl potřeba nouzový stav celého státu, který vlastně dává vládě na 30 dnů de facto, a já to nechci přehnat, ale dobře, diktátorské pravomoci. No. Tak já se domnívám, že asi je to potřeba tedy byla, protože opatření ministra jsou možná, pokud nejsou ta opatření příliš razantní nebo plošná. Pokud je to opatření razantní a plošné, tak potom je potřeba, aby se jednalo v režimu tedy nouzového stavu, aby to byly opatření vlády a nebyly to pouze opatření ministra, tak jak konec konců judikoval i soud na jaře. Pane náměstku, teď to máte těžký, jo? Protože na jednu stranu jste součástí vy jako ČSSD vládní koalice a na druhé straně máte stále 5 hejtmanů. Já tím narážím na to, že podobného efektu, jako je při nouzovém stavu a rozhodnutími vlády, se dá dosáhnout rozhodnutími hejtmanů v případě stavu nebezpečí. Já vím, že to není úplně přesně, ale... Já jsem chtěl vlastně trošku zareagovat na pana doktora, který je doktor práv a ne medicíny, který vlastně říkal, že jde o ty zdravotní záležitosti, ale ono o ně v tuhle tu chvíli vlastně nejde. On ten nouzový stav je právě, a pak o tom pan senátor i hovořil, je vlastně kvůli právnímu prostředí v této zemi. A je to přesně o tom, že v některých momentech se vláda, minister zdravotnictví a vláda vyčerpali, co jim umožňuje realizovat bez nouzového stavu. Já bych hrozně moc rád tady všem chtěl znovu říci, že nouzový stav neznamená, že budeme jako v Izraeli, kde v Izraeli nemůžete jít 500 metrů, dál než 500 metrů od domu. Nikdo tady nezavírá fabriky, nikdo tady nezavírá hospody, nikdo nezavírá obchody, nikdo nikomu nenakazuje, že nesmí chodit ven. Ten nouzový stav je velmi úzce vázán na to, že v některých případech se nám teďkon naplňuje kapacita našeho zdravotnictví a hrozí, a to je jenom jeden segment, jedna záležitost, jeden příklad, a hrozí nám, že třeba nebude zdravotnický personál, že nebude lékařský personál. A v nouzovém stavu je možné nařídit medikům, že budou
pracovat. Hmm. Že budou prostě do těch nemocnic nebo do těch, a stejně tak musí, třeba studentkám zdravotních ano, škol. Ano, to je musí. Jeden z příkladů. A je to za úhradu ještě ke všemu. Ano. Není to nucená ano, práce. Ano, a to je jeden z důvodů, proč tady se vyhlašuje nouzový stav. To nařízení pracovní povinnosti. Já to chápu. Akorát ty kritici nouzového stavu a posílení pravomocí vlády říkají, že stav nebezpečí může vyhlásit každý hejtman a ty pravomoci má tak velmi podobné. Ano, nařízení pracovní povinnosti ne, ale zase tam je ten otazník, jestli nějaký student 6. ročníku medicíny by odmítl v této situaci jít pomoci pracovat do nemocnice. No já si myslím, že ne, tak že by všichni šli dobrovolně. Můžu dát ještě jeden příklad třeba z energetiky, kdy v nouzovém stavu můžete nařídit zaměstnancům, a zase nikdo to nechce, ale prostě může to nastat, začíná nám být chladno, týká se to třeba teplárenství, tak ve chvíli, kdy prostě je problém na pracovišti, je tam nemoc, prostě karanténa a tak dál, tak můžete nařídit zaměstnancům nad rámec zákonníku práce, že oni prostě v té práci zůstanou a budou. Pro ně je to samozřejmě nemilé, přijdou o kontakt s rodinou, ale třeba jasně, v tom místě jako zajistí, zatím že tohle, bude teplo. Zatím tohle teda jako úplně realistické není. No, pane, dovolte mi větu. Já s těmi lidmi z toho energetického sektoru, ale to není jako ČES, to jsou prostě teplárny, které máme městské, ve svých okresních městech, ve svých krajích, tak oni se na to velmi intenzivně ptají, oni se na to připravují a já právě si myslím, že ten nouzový stav je tady proto, abychom byli připraveni, kdyby ta situace nastala, to můžeme řešit. To máte pravdu, to máte jako v tomhle směru pravdu. Teď jenom věc, že ten nouzový stav může vláda vyhlásit kdykoliv. To znamená, pokud by takováhle věc nastala, že skutečně se dostali do krize třeba vytápění nebo dodávky energetiky a tak se to, nebo energii, tak se to může změnit relativně rychle. Mě akorát On je to právní rámec, když se neslušně vám skočím do řeči, on je to právní rámec, kterém může vláda jednat a naopak dostává třeba i opozici více do hry, protože parlament, sněmovna může ten nouzový stav kdykoliv zrušit, na rozdíl od opatření ministra zdravotnictví. To je pravda, až na to, že parlament to neudělá, protože v něm většinu má vládní koalice. No, pane Nachere, včera, když jste to poslouchal, to zdůvodňování nouzového stavu, a nemusíme se tomu věnovat úplně dopodrobna, protože ta opatření, znova opakuji, podle mého názoru na místě jsou proti šíření tomu viru. Tedy o ten nouzový stav. Když jste to poslouchal včera v poslanecké sněmovně, bylo něco, co vás jako překvapilo? Já pak mám několik poznámek, co vás překvapilo mě. Mě teda překvapilo nejdřív, že vláda chtěla si to rozhodnout sama a pak přijít do parlamentu to vysvětlovat. Asi si uvědomili, že to není úplně ono, že přeci jen ten parlament je jejich nadřízený. Takže nejdřív přišli do parlamentu, kde to tedy projednali ze vší bouřlivostí a pak tedy rozhodli, což teda jsem považoval za dobře. Zatímco špatně jsem teda považoval to, že by to nejdřív rozhodli a pak to šli vysvětlovat. No, tak. Ale výsledek by byl asi ten samý, no, ale tak aspoň. Tak mě tam asi nezaujalo přímo extra jako nic, nějak žádný bod. Spíše teď to vnímám tak, že je to lepší než na jaře v tom, že se opravdu děje kolem toho ta vysvětlující, jak to říct, kampaň nebo ta vysvětlující komunikace, kde se právě odlišuje, že ten nouzový stav je jednak nějaký právní akt, aby se mohlo něco vyhlašovat. Jinak by to ty soudy zrušily. A pak je to ten věcný, to je ta věcná část té věci, to jsou ta jednotlivá opatření. A tady mě k tomuhle z tomu na první dobrou napadá, že my jsme vlastně oběti vlastního úspěchu, že tím, že když se podíváme na tu smrtnost toho koronaviru a ty těžké případy a porovnáme to se všemi zeměmi, které tím prošly, tak my jsme na jaře, byť za obrovskou cenu ekonomickou, tak jsme tím prošli relativně dobře. A v té chvíli potom v létě byly spousta lidí, včetně mě, samozřejmě to přiznám, jak utržený ze řetězu, takže všichni moji známí, s kterými jsem se bavil, kteří byli v zahraničí, já jsem nebyl, tak mi říkali, a to mě překvapilo, že ať byli kdekoliv, v Belgii, ve Francii, v Holandsku, v Německu, v Rakousku, tak tam množství lidí, který u takové věci, která je viditelná, jo, jako je nošení roušek, tak v létě, tak tam nosili ty roušky mnohem víc než u nás. To znamená, vidíte, že jak ono... Vidíte, jak jsem se i přes to líčení televizní opotil? Když jste řekl, že jsme oběti vlastního úspěchu,
v době, kdy včera přibylo 150 hospitalizovaných. A nemusíme velký vlastně matematik, abych při tom současném nárůstu se dopočítal v průběhu 3 týdnů problému v mnoha nemocnicích. Tak vy řeknete, že jsme oběti vlastně už... Já jsem to říkal, oběti vlastně úspěchu z toho, jak se to odprožilo v té první vlně na jaře. A opravdu důkazem je ta vizualizace toho, že když jste se prošli po metropolích západoevropských a po Praze, tak všude byly roušky, všude byly rozestupy, omezené vstupy do restaurací, nebyly jídelní lístky, to všechno jako víme. Protože když máte v zemi, kde umřelo 10-20 tisíc lidí a zemi, kde umřelo několik set lidí, když bych to měl takhle kvantifikovat, tak samozřejmě tam ten strach je mnohem větší a ta opatření přetrvávají. Ale vláda, promiňte, a tak dobře, tak teď já se trošku odopocuji, ale počkejte, a vláda se řídí podle toho, co si myslí obyvatelstvo, jak moc je vystrašené, anebo se řídí tím, co říkají kvalifikovaní epidemiologové. Protože kvalifikovaní epidemiologové i české vládě museli říci, že je to tikající bomba, že můžeme mít problém. A proto jsem řekl, že jsme obětí vlastně úspěchu, že pak se vám ta opatření se vám pak těžko prosazují. I tady jsme seděli v pořadu, kde byla ta debata skutečně nezbytně nutné, aby jsme v létě byli tak přísní. Není už čas to uvolnit a podobně. I tady jsem, já jsem cítil seděl. Cítil jste se, to asi je taková debata v kruhu, ale cítil jste se komfortně, když včera vystupovali vládní činitelé? Já jsem se přiznám z pilnosti na to čekal. ČT24, ten přenos z parlamentu, pouštěli někdy po půlnoci, myslím, že dokonce začínal až 00:30. Já jsem na ně opravdu čekal, protože šlo o nouzový stav a předtím jsem si na internetu čet různé komentáře, články, já jsem to chtěl vidět na vlastní oči. A já, když jsem to viděl na vlastní oči, tak si myslím, že ty média byly strašně hodný na ty vládní činitele. Jo. Já když si vzpomenu na pana Hamáčka, který tam opravdu jako mimořádně arrogantně řval na poslance a říkal, jestli někdo má nějakou geniální myšlenku, tak ať sem jako přijde. A tak jako vyděšený pan Stanjura tam přišel a říkal, pane ministře, takhle s náma nemůžete mluvit. A takhle se to tam jako opakovalo pořád dokola. Vám to jako nevadilo? Tak já bych takhle nevystupoval, já tímhle způsobem nevystupuji, ale potěším vás, co mě tam chybělo a co jsem se ptal pana ministra jako koaliční poslanec a budu ho v tomto interpelovat je, že mě tam trochu chybí a myslím si, že i celé řadě lidí a diváků vašich je ta dlouhodobá perspektiva. Co je ten cíl? Teď víme krátkodobě, že cíl je snížit to reprodukční číslo, sploštit tu křivku a podobně. Ale mě zajímá a zajímá to spoustu lidí, jako to světlo na konci tunelu. Co bude potom? Pak se to zase uvolní, pak se ta křivka zase rozjede, pak se to zase utlumí. Kdy to skončí? Na jaře, na podzim? Můžu vám odpovědět. Oni, odborníci a pan profesor Primula vysvětluje, že musí být nějaká forma imunity v populaci, která bude v kombinaci vakcíny, imunitní reakce organismu a tak dále, až to množství viru bude ve společnosti menší a nebude tak nebezpečný, trvale menší a nebude tak nebezpečný a pak se s ním musíme naučit žít, když to takhle shrnu. Ale tahle ta otázka je nejme tomu možná za rok, rok a půl, ale do té doby budeme muset bojovat zhruba tak, jak ale ty lidi říkáte. Ta perspektiva... Tak pane Povšíku, tak teď máme téma. Samozřejmě. Já si myslím, že ta perspektiva každého zajímá a věřím, že když jste předtím hovořil o ministru vnitra, že jste, pane poslanče, chtěl interpelovat pana ministra zdravotnictví v této věci, protože tu perspektivu, tu vidinu, ten konec musí dát právě minister zdravotnictví. A hrozně bych chtěl poprosit o jednu věc. Já chápu, že pro ANO je poměrně těžké to, co se tady stalo někdy v srpnu, že z toho máte určité trauma, že pan premiér pod vlivem lajků a hlášek na Facebooku udělal naprosto nekompetentní a neodborný zásah proti ministru zdravotnictví a že v podstatě důsledkem toho je ten dnešní neúplně ideální stav. Ale chci poprosit, už se nevracejme k tomu, co tady bylo nebo nebylo na jaře. Samozřejmě, že stojí za to si říct třeba určitá srovnání. Tady v populaci se velmi často hovoří o tom, jak geniálně to zvládlo Švédsko. Já jsem se podíval na ta data. Vždycky se říká, nic nedělali, bylo kompletní uvolnění. Není to zdaleka pravda. V létě ve Švédsku se nemohlo shromažďovat víc než 50 lidí. Prostě tam ta přísna to tam je. Je, ale jestli ještě můžu, u nás snulo něco přes 600 lidí. Ve Švédsku je to desetinásobek.
My jsme stejně velká země, takže jako prostě řekněme si, že opravdu to úplné uvolnění prostě nebylo správné. Přineslo by to v důsledku větší úmrtí, víc zesnulých. A jak tady správně i řečeno, ti lidé nejenom, že měli v těch jiných zemích trošku větší osobní zodpovědnost. Já jsem třeba byl na Slovensku a prostě tam byla ta povinnost. My jsme si vyzkoušeli obě dvě varianty. Jo. My jsme si vyzkoušeli přísné opatření na jaře. Jedny z nejpřísnějších. Být za cenu dobře, uzavření ekonomiky, a to jsme jako zvládli dobře. A pak jsme si vyzkoušeli to absolutní volno a ty důsledky vidíme teď. Ale takhle. To jsme si vyzkoušeli obojí. Jsme byli úplně nejpřísnější. Německo třeba Volkswagen zavřel na mnoho týdnů továrnu. Volkswagen zavřel dřív než Škoda Auto Česká republika. Takže jako ta situace byla velmi podobná. A teďkon to je přeci důležité. Já jsem hrozně rád, že nám dáváte prostor a mám teda pocit, že i s opozicí se tady umíme shodnout ve vztahu k tomu nouzovému stavu. Že teda, jestli to ukazuje tu moudrost toho Senátu, tak já jsem za to strašně rád. Protože je důležité těm lidem říkat, že skutečně nouzový stav neznamená nějaký konec, nějaké zavírání všeho, co potřebujeme k životu. Teď s váma beze zbytku souhlasím. Děkuju za to. Pane doktore, ale věc se má tak, a já nechci strašit, ale myslím si, že je dobré mluvit otevřeně a nelhat. Jo. Já pokud si čtu vyjádření odborníku, pokud se pečlivě čtu vyjádření profesora Prymuly nebo ministra Prymuly, tak mám takový pocit, že nemůžeme být příliš optimističtí. Já, když jsem viděl dneska ráno a zase jak jsem čekal na ten přenos ČT24, tak vím, že v 1:10 ministerstvo zdravotnictví uvolňuje data o nakažených a další data z minulého dne. Dnes v 1:10 neuvolnilo nic a byly tam data ze 6:00 odpoledne. Bylo zřejmé, že mají nějaký problém. Přesto ráno média tak jako nadšeně říkala na internetu různé články, že konečně klesá počet nakažených. Já jsem říkal, vzhledem k tomu, že jsem díky vám poslancům byl vzhůru až do té 1:00, tak si říkám, co to melou, když oni to přeci neaktualizovali, evidentně mají nějaký problém, protože očekávat, že v průběhu 1 počet nakažených spadne na polovinu, je naprosto nesmyslné, naprosto nerealistické. To bychom jenom neměli testovat. Ani víkend nám. To prostě je nerealistické. Pak se samozřejmě ukázalo, že ten včerejší den byl třetí nejhorší za celou republiku, až ministerstvo zdravotnictví ta data tam doplnila. A teď ta otázka. Já se totiž myslím zcela realisticky, že to, co se udělalo teď a vyvolalo to relativně silnou odezvu, myslím, ta opatření je strašně málo, je to hrozně soft, je to velmi mírné a budeme muset přitvrdit. Já si to myslím taky. K tomu vyjádření ještě, jak jste říkal, jak vystupovala vláda včera, tak vláda věděla, asi ví o tom, že ten vývoj není úplně dobrý. Evidentně nechtěla vyhlásit nouzový stav před volbami. Snažila se to odložit maximálně za hranici voleb. Teď už asi nebylo jiné cesty, než vytvořit ten právní rámec toho nouzového stavu. Zřejmě ta čísla nejsou úplně dobrá. Já jsem si ale počítal třeba počet zemřelých v Čechách, v České republice a v Německu na počet obyvatel. Pořád ještě v Německu, a to je spíš důsledek té první vlny, je 2x větší, ale zřejmě v kombinaci s dalšími nemocemi ten podzim nevypadá úplně pozitivně. Profesor Prymula říká relativně jednoduchý argument na tuto. A teď já nejsem epidemiolog, ale neustále si něco čtu a teď budu citovat ministra zdravotnictví. Jehož podporuji, to přiznám, že ano. On říká, na jaře jsme měli z testovaných nakažených zhruba 6%. Teď máme 13 až 15%. To nesvědčí prostě o ničem jiném, než že to množství viru v populaci je prostě velké. Je prostě podstatně větší a proto je to podstatně nebezpečnější. Je to tak, ten právní rámec pořád nouzový stav je sice nejvyšší stupeň, ale umožňuje ještě těmi jednotlivými opatřeními přitvrzovat, když to řeknu lidově, můžou být ta opatření přísnější a přísnější. Co bylo, bylo, řekněme, to zda to mohlo být dřív nebo později, jestli někdo učinil to, co měl, nebo neučinil, to už je teď jedno. Tam jsou důležitá ta data, ty prognózy do budoucna a pokud tedy chápu slova ministra Prymuly dobře, tak on se obává nějakého horšího, pesimističtějšího scénáře a v tomto směru má moji podporu. Já nebudu odstřelovat pana ministra za opatření. Mám tady před sebou jedno, které z pohledu tedy toho právního textu nejsou úplně ideální.
Tady je třeba mimořádné opatření z 24. září, kterým tedy nařizuje poskytovatelům zdravotních služeb, tedy praktickým lékařům pro děti a dorost. A ta opatření jsou naformulována tak špatně, že třeba u osob nevykazujících klinické příznaky onemocnění se izolace ukončuje po uplynutí 10 dnů, ale neříká se, tím se myslí, tímto právním textem všichni, kteří vypadají zdravě. To znamená, že by ten dětský doktor měl obvolat všechny své pacienty. Jestli karanténu. Chápu. Takhle ten právní text nemá vypadat. A já nechci pana ministra kritizovat. Vím, dobře, že to tak dobře. To prostě na to ministerstvo někdo zbrznul správního odboru. Ono z ministerstev vyleze někdy věcí, že jo, pane náměstku. náměstku ministry. Je to pravda, navíc jako je potřeba. Že to někdo zbrznul v odboru právní. Všichni ti úředníci dneska dělají pod obrovským tlakem. Jako skutečně už od jara je tady neuvěřitelný tlak na rychlost a pak samozřejmě chybí úplná ta preciznost. Když sedíte, zasedá vláda, něco se řekne a najednou premiér, a to není teď proti premiérovi, kdokoliv prostě cokoliv řekne, tak to připravte a do hodiny, ať to tady máme. Jenomže ti úředníci, než prostě projedou všechny souvislosti, je to hrozně složité. Takže jako já, ale chyby by být určitě neměl. No já vlastně jako řeknu, že teď jako politik a sociodemokratický politik si vlastně říkám, jestli ten nouzový stav neměl být ještě před volbami, protože by vlastně ti lidé pochopili, že se nic neděje, že mě dneska třeba chodili různé dotazy přes Facebook. Nemáte spíš pocit, že by lidi měli vědět, že se něco děje, ale ne ve smyslu, že ten že ten nouzový stav není nějaký výjimečný stav a zákaz vycházení, ale že se právě fakt děje něco, že ta situace je nebezpečná ve smyslu faktickém, zdravotním. Pane Soukupe, ono, ti lidé to vlastně moc nechtějí slyšet, ano, ta populace je velmi rozdělená a ti, kteří to moc nechtějí slyšet, tak zároveň obvinují vládu, že nouzový stav chce jenom kvůli tomu, aby zase někdo mohl nakupovat z Číny nějaké ochranné prostředky a tak dál. Já všude říkám, že ochranných, a pohádal jsem se tuhle v debatě jiného média konkurenčního, tak jsem se pohádal se zástupcem ODS, který řekl, Hamáček to chce jenom proto, aby zase kupoval ty šunty z Číny. My sklady máme plný, my nic nepotřebujeme, tak to nakupovat. Česká republika až na některé segmenty, třeba na rukavice, že ty se tuším tady nevyrábí, tak v podstatě respirátory, roušky, my jsme z větší zajímavé části sobě stačili. Pane náměstku, tady k tomuhle dvě poznámky. Já jsem slyšel dokonce takový vtip, že ty letadla z Číny, že každá třetí paleta má není ty ochranné pomůcky, ale ty provize. No, ale je to šetří policie, ale byl tady včera vyšetřovací komise, nebo pozice. Ale byl tady včera. Je to v pořádku. Včera v tomto pořadu tady byl šéf státních hmotných rezerv Pavel Švagr a on říká, jakou zajímavou věc. Hodně jste ho umlčoval. Já jsem na vás. Myslíte? Nevím, tak snažil jsem se být spravedlivý, ale on říkal takovou zajímavou věc, že vypsali výběrové řízení podle zákona a že českých dodavatelů se přihlásilo strašně málo. Můžu vám něco taky prozradit z Ministerstva práce a sociálních věcí? My jsme využili určité výjimky, která nám umožňuje, že do 2 milionů korun můžeme přímo oslovit konkrétní firmy. Naši lidé, kteří jsou fakt neskutečně poctiví, a v tomto bych dal zejména za toho šéfa odboru zakázek ruku asi do ohně, bych se nebál za něj dát, tak prostě vyhledal, co na trhu šlo. Poslovili jsme české firmy a asi z 8 nebo 9, kde jsme chtěli FFP2, respirátory, tak nám přišla jedna jediná nabídka. Něco podobného říkal Pavel Švagr. Já jsem chtěl konfrontovat a tvrzení, že čeští dodavatelé jsou znevýhodňováni na úkor těch čínských nebo nějakých jiných, ale šéf státních hmotných rezerv řekl, že prostě ta poptávka nebo těch přihlášek chodí prostě hrozně málo. Skutečně podle pravidel hospodářské soutěže jsme mohli oslovit české firmy my jenom do těch 2 milionů korun. Jasně. Pak děláme tak, a teď, pane náměstku, sdílíte tu obavu, že tím rozsahem těch opatření, která teď jsou, to nekončí, že to prostě ta čísla jsou tak nepříznivá, že budeme muset přitvrzovat? Říkají to odborníci. Já vždycky tvrdím, že politik má naslouchat odborníkům a na základě toho potom rozhodovat. A pan Primula prostě ty obavy cítí, jeho tým, který je podle mě který je velmi kompetentní.
kompetentní, ano. Moc se omlouvám, který je velmi kompetentní, tak ty obavy cítí a proto chtějí pondělka trošku přitvrdit. A vidíte ten odpor, který se zvedá? Vidíme, já to čtu na svém Facebooku, já kandiduji, sociálních sítích, lidé se rozčilují. Často jako důvod, proč nebudou volit sociální demokracii. A nedaří se mi to velmi často. Dneska jsem vedl poměrně intenzivní debatu a zjistil jsem, že se mi to vlastně nedaří dostatečně vysvětlit. Je to asi chyba nás. Pane poslanče, teď úplně stejná debata. Takže já mám tu výhodu, že jako to nepotřebuji vysvětlovat takhle rychle, ale podle mě to je o tom, že my se musíme začít bavit, a tam směřovaly ty moje dotazy samozřejmě na pana profesora Prymulu, ne na pana Hamáčka, to jste špatně pochopil, směřují právě k tomu, že ti lidé potřebují vědět, jakoby, kde je ten bod zlomu, kde se vlastně začneme pomalu vracet k tomu životu, pokud se k němu vůbec budeme vracet, jak jsme ho žili před koronavirem. Protože ti lidé jsou schopní nejezdit na dovolenou, být doma s dětma, který... Promiňte, pane poslanče, jenom čtete pana profesora Prymulu, on říká na takový provokativní dotaz na Seznam.cz, jo, tak na tenhle ten dotaz říkal, pamatujete si ty 2 roky? Co jsem říkal, za co jsem sklidil tu kritiku, ale třeba u toho cestovního ruchu skutečně 2 roky pravděpodobně ta bude ta cesta, než to bude jako dřív. A ti odborníci se shodují, že to fakt nebudou měsíce. Tak a já, když to dopovím, jo, nejde jenom o cestování, jde o ten způsob jako života, že jde to do divadla, že se sejdete s přáteli, že můžete někoho pozvat na svatbu, ta nebude omezená množstvím lidí a podobně. A ti lidé samozřejmě chtějí vidět, co je ten bod zlomu, a pak samozřejmě se zvyšuje motivace těch lidí. To není o těch krátkodobých opatření, na to si myslím, že se postupně jako zvykáme. Ale to mě tam osobně chybí, na to já se ptám a na to já teďka se budu snažit jako zaměřit tu pozornost, na co to je. Je to promoření, je to, že se najde ta vakcína. Pokud se najde, bude povinnost, aby se všichni proočkovali, protože tady víme i zkušenost třeba z chřipky, že většina se očkovat nechce a tak dále. Prostě pro ty lidi, byť můžete říct, že to je z křišťálový koule, tak pro ty lidi je podstatný vědět, jakoby, co je ten bod, kterého my musíme dosáhnout, kdy se to zlomí. Ne to, že za 14 dní se to změkčí, protože ta křivka se vrátí zpátky, pak se zase před Vánocema zase půjde nahoru, to zase se přituhuje a vlastně to budou takové ty vlny, ale ty lidi zajímá, kdy to vlastně, skončí. Já nechci, víte, vy se vždycky trošku rozčilujete, že vás přerušuju, ale já se snažím jako diskutovat. Jo? Já nemám zase moc rád, když si politik připraví jako monolog a každý vstup moderátora považuje za přerušování toho monologu. Zase na to jsem trošku alergický já, tak se na mě nezlobte. Jo? Já ale jenom řeknu v celku. Když to řeknu jenom do půlky, tak to nemusí mít ta myšlenka logiky. Já vím, ale možná úmyslně. Jo, zase není, že bych úplně nutně potřeboval být na obrazovce, protože jsem tady pořád skoro, tak jenom se snažím tu debatu vést nějak zajímavě, aspoň z mého pohledu. Víte, protože to, co říkáte, je pravda. Akorát ta odpověď, pokud si dobře čtu profesora Prymulu a další epidemiology, třeba z IKEMu a tak, tyhle ty vynikající odborníky, tak oni jsou k tomu velmi pokorní a říkají, no my musíme snížit množství virů v té populaci, což se prostě bude dít tou imunizací veřejnosti nebo toho obyvatelstva. A to jinak než kombinací promoření nebo nějakých obranných imunitních reakcí organismu a vakcíny prostě nepůjde. A do té doby budeme muset s tím virem žít, tak jak říkáte. Pokud jedno opatření zafunguje, může vláda pravděpodobně uvažovat o tom, že ho povolí, případně zase objeví další rizikovou činnost, tak ji zase bude muset přitlačit, a to není otázka na 14 dnů. To znamená, jestli lidé si opravdu myslí, že tak, jak ty pravidla teď byly stanoveny na 14 dnů, že pak to končí, to určitě ne. Ne. Ale vy jste to, aby vás taky pochválil taky za to, vy jste to řekl přesně, ale vy možná tím, jak se připravíte na ten pořad, tak si čtete spoustu věcí, ale já v tom veřejném prostoru moc o tom dlouhodobém horizontu, o té dlouhodobé perspektivě moc nečtu, proto já chci se o tom bavit, proto mám připravenou tu interpelaci, kterou bych dal, kdybych nebyl tady v tomto pořadu teďka, aby jsme se o tom bavili, byť vím, že to samozřejmě není garance, ale ti lidé samozřejmě chtějí vidět někde to světlo. Protože o čem se tady bavíme, abyste to řekl, ten národ je potom rozdělen na půlku. Půlka, teď nechce, úplně jako soft téma, jo, pane doktore. Nechce respektovat žádná pravidla, půlka, která se bojí všeho
A vy potřebujete to, to, co naznačil, perspektivu nějakou. To, co naznačil pan Nacher, to, co říká pan náměstek. No tak lidi jsou prostě vzteklí, nedaří se to vysvětlovat. Já když tu reakce divadelníků, tak na jednu stranu docela jako chápu, že rozdělovat jako činohru a operu nebo muzikál jako pitomost, že protože v té činohře se prská jako úplně stejně jako v tom muzikálu, až na to, že v tom muzikálu hraje 70 Hz a v činohře třeba jenom 3. A jestli budou, a já na to říkám, no tak jestli budou řvát takhle, tak se nestane to, že uvolní ty muzikály a operu, ale zavřou i tu činohru. To je jako celkem pochopitelná věc. Tam jsou dva, v podstatě dva světy. Ten mikrosvět toho individuálního člověka, který vidí tu nespravedlnost, proč zrovna já, a potom je tam nějaká sociální skupina, která musí být zřejmě z toho epidemiologického hlediska nějak regulovaná. Já bych ještě možná naznačil nějaké prognózy, které byly na internetu, nejsou to tady oficiální, jsou to zahraniční, hovoří o tom, že by se ta vlna snad měla zlomit na přelomu prosince ledna, že by to mělo ještě v tom realistickém scénáři stoupat, takže do prosince nechci šířit nějakou paniku, ale ono to tak asi bude, podle mého laického pohledu. Když bychom měli říct, co může zabírat, jestli je světlo na konci tunelu, tak se můžeme podívat do jihovýchodní Asie. Tam se podařilo tu druhou vlnu jak si omezit, sploštit, ať už je to Tajván, ať už je to Čína, ať už jo. Je to Vietnam. Takhle tam to prostě... jo, ale dovedete třeba v Austrálii, dovedete si představit, co by se tady dělo, když začneme takhle řvát s prominutím kvůli rouškám nebo kvůli tomu, že byly zavřený divadla, což samo o sobě není příjemný, já to chápu, ale ty zdravotní rizika jsou daleko větší. Co by se dělo, kdyby jsme se k nám chovali jako třeba v Izraeli nebo třeba v Austrálii? A to už nemluvím o Hongkongu nebo Číně, kdy v Austrálii opravdu dostanete flaster, když jste 500 metrů od domova, kdy skutečně policie zvoní na zvonky a kontroluje členy domácnosti a takovýhle věci. Dovedete si představit, co by se tady dělo? No, dovedu ve Francii. Policejní zákroky tam jsou pro lidi. Tvrdý policejní zákroky. Ve velmi demokratických zemích. Austrálie. Nemluvíme o Singapuru, nebo já nevím, nebo o nějakých vojenských diktaturách. Mluvíme o Austrálii. Důležité. Chci to připomenout, že tomu tak je, že tady opravdu nikdo nenastoluje žádnou totální. To není tady žádná policejní brutalita. Tak jo, ve Španělsku, a to teď trošku, jak jsem tady najel za aroganci do ministra Hamáčka, jo, to jo, ale ve Španělsku, když nemáte na ulici roušku, tak dostanete 200 eur pokutu a vůbec se s váma policie nebaví. Zavírá se Madrid v tuhle chvíli. Vy jste z vrtulníku sledování. Ta opatření jsou daleko přísnější a možná jenom, jestli můžu, byste tady mluvil, že se otevřou brzo volební místnosti a já jsem zvědav, kolik přijde těch pseudohrdinů, kteří budou chtít dokázat, že si tu roušku nevezmou a prostě půjdou volit. A teď tam budou těm nebohým členům volební komise, který tam de facto trpí. To je, já jsem za mlada byl několikrát ve volební komisi, to je hrozný tam sedět ten čas. Mluví, tam je to opravdu nepříjemný, navíc se všichni trošku bojejí. A až tam budou chodit ty pseudohrdinové a budou prostě demonstrovat, že nechtějí tu roušku a teď budou čekat, co ty lidi, třeba i ty starší lidi v té komisi s nimi budou dělat. Já bych v tomto ohledu chtěl hrozně jako a poprosit, opravdu dodržujme ta pravidla. Je to i s ohledem na všechny ostatní, kteří chtějí využít svého volebního práva, chtějí jít do bezpečné volební místnosti a myslím, že v tom se shodujeme. Já jsem byl nedávno na debatě s lídry ve Středočeském kraji a jestli jsme se na jediné věci všichni shodli, tak jsme říkali, opravdu se nikdo nebojte. Ty volební místnosti jsou bezpečné a prostě využijte svého práva. Já teda se přiznám, že ani nechci vůbec mluvit o tom, jak to asi dopadne, ani nemůžu. Jsme den před volbami, to nejde. Já jsem opravdu zvědavý, jaký to bude mít dopad na volební účast, jo? Jestli lidi se prostě budou bát tam jít, jestli prostě uvidíme. Oni ty krajské volby nikdy nebyly hitparádou, ale uvidíme, jestli lidé se nezaleknou. A já jsem rád, že apelujete na to, aby k těm volbám přišli. Ale z vašeho rezortu, pane náměstku, já když to jako přirovnám, tak na jedné straně má ministr zdravotnictví za úkol ochránit zdravotnický systém, aby všichni, kteří potřebují péči, dostali. A to nejen ti s tím covidem, ale dostali i ti, kteří mají naplánované operace, kteří prostě trpí chorobami, které vyžadují péči a tak. A na druhé straně je ten absolutistický požadavek zachránit nebo zachovat veškerou aktivitu lidí a žít tak jako dřív. Oni, když ty dvě věci půjdou vedle sebe, tak se vůbec nepotkají a nemá to řešení. Omezování té aktivity lidí
ve prospěch toho zdravotnického systému je jasné, musí se to začít potkávat. Když se to potká úplně, no tak budeme mít zavřený ten lockdown. Teďkon už teď trošičku tlačíme, už se to trošičku potkává. Už jsou někteří samozřejmě postižení, ti, kteří se živí volnočasovými aktivitami, majitelé divadel, asi do určité míry... Průvodci. Průvodci. Průvodci, umělci a tak dále. A to už jakoby naráží. A to se nedá nic dělat. To prostě tak je. Tak je. Jak daleko budeme muset jít? A tak já myslím, že všichni chceme jít rozumíte. Co nejméně. Proto prostě se dělají ta opatření, jak se dělají. A já si myslím, že jsme mnohem chytřejší, než jsme byli na jaře. Já třeba řeknu domovy seniorů. Tak ty se zavřely. Prostě domovy seniorů se zavřely, řeklo se, musíme chránit naše stařenky a stařečky, personál musíme chránit, ti lidé, ti zaměstnanci tam často bydleli, spali, nebyli se svojí rodinou, bylo to neskutečně těžké a zaslouží si znovu za to poděkovat. A dneska už jsme chytřejší, dneska my nezavíráme domovy seniorů. My máme základní ochranné prostředky, omezujeme tam vstup, jenom třeba na nějakou určitou hodinu, není možné, že se tam, teď to řeknu trošku, silněji navalí třeba prostě v jednu hodinu po obědě všechny rodiny a prostě všichni jsou mnohem chytřejší, všichni jsou mnohem opatrnější, domovy seniorů. Ale tam jak, já teď mluvím spíše o té ekonomice, protože čím více budeme tlačit na omezování různých aktivit, tím větší tlak bude na váš úřad, protože tím více lidí bude bez práce, tím více lidí bude mít ekonomické potíže, tím větší tlak bude na váš úřad. Já tady malinko něco jenom naznačím, paní ministryně Maláčová, které dělám prvního náměstka, tak by měla zítra oznamovat čísla k nezaměstnanosti a já dopředu si můžu dovolit asi naznačit, že ta čísla jsou dobrá, že stále, no díky bohu, ale a to je stále dobře, nebo špatně. Já si myslím, že to je dobře, že lidé, protože já nechci, aby můj soused byl nezaměstnaný a trápila se jeho rodina. No já vím, rád, akorát, že akorát jestli je to klid před bouří, a nebo je to trvalý stav? Asi je jasné a je zřejmé, trvalý stav to nebude. Je zřejmé, že ta nezaměstnanost trošku nahoru půjde, ale nechci tady věštit, jestli to budou 2-3% nebo 0,2%. Teď ty právní věci jsme si vyjasnili a teď narážíme na ten faktický stav. To pronikání, omezování aktivit, aby se zastavil ten virus, je fakt. A to, že půjde do těch ekonomických činností mnoha různých firem, je zřejmé. To, že vláda sice řekne, že nechce zavírat ekonomiku, že se to ekonomiky nedotýká, tak ono, ať chce nebo nechce, tak dotýká. To prostě tak je. Máme dostatek síly ještě na to, aby jsme těm podnikům pomohli. A poslední poznámka, protože ty podniky, české podniky po době konjunktury šly poměrně silné do té jarní krize. A teď přichází podzimní a oni prostě tak silné jako na jaře nejsou. To nejsou. A myslím si, že ta masivní pomoc jednoho dne prostě bude muset ustat. A prostě koronová krize se promítá a prolíná tedy s hospodářskou krizí, která byla na spadnutí, co si budeme povídat. Už loni na podzim se hovořilo o tom, že je to otázkou času. Takže stát bude muset jednoho dne začít šetřit, bude se muset rozhodnout samozřejmě jakým způsobem, tak aby byl zachován sociální smír. Na druhou stranu nelze do nekonečna tedy platit tedy zaměstnance za to, že jsou doma, protože by se ten sociální smír narušil. Prostě ty, kdo by pracoval, by jednoho krásného dne řekli tak dost, já také nechci pracovat. Takže jako je to velmi, velmi delikátní téma rozhodování na tedy lékárnických vahách. Myslím si, že ještě tak, jak je navržen třeba deficit státního rozpočtu na příští rok, tak je poměrně 300 miliard, je to ještě poměrně velké číslo, ale už se bude muset pomalu začít šetřit, protože by se to mohlo promítnout potom i do ratingu třeba České republiky, do toho, aby ty dluhopisy, kterými se to bude financovat, vůbec někdo na tom světovém trhu kupoval, anebo se neprodávali za nějakou horentní částku, tu úrokovou tedy. Takže bude se muset asi začít šetřit, bude se muset tedy přeformátovat ta ekonomika. Jestli já můžu větu, aby to nezapadlo, že pánové to řekli, ale je potřeba to potrhnout. Podle mě ty volby teďka, co budou, tak krásně ukážou ten kontrast mezi vnímání pohledu na ten koronavir, mezi těmi, co se bojí
a dokonce k těm volbám ze strachu nepůjdou. A těmi, co jsou ti hrdinové, co tam půjdou, se producírovat bez roušky. A tam je krásně ten kontrast, že někoho to dokonce prostě přiměje k tomu zůstat doma a nevolit. A někoho to přiměje tam provokovat bez té roušky. A na tomhle tom bude krásně jakoby na tom jednom prostoru vidět, jak vlastně jsou tak rozdílný pohledy na tuhle tu věc. Pokud je o tu ekonomiku, to je to, o čem já jsem mluvil. To je právě ten dlouhodobý pohled a podle mě změna úplně paradigmatu, protože za mě nechci strašit se asi k tomu, jak to bylo před březnem, nikdy v té podobě úplně stejný nevrátíme. Takže podle mě tady bude větší tlak na digitalizaci, na to, aby jsme některé věci nemuseli dělat osobně, možná třeba i na změny některé ve školství. O některé digitalizaci, to by člověk neřekl, že vlastně bez velkých miliard se to posunulo jako za posledních 10 let. Předtím jsem každý měsíc slyšel, že nějaký úřad vypsal za miliardy nebo stovky milionů nějaké výběrové řízení na další a další jako systém. My jsme se pak ve zprávách NKÚ dočetli, že oni spolu ty systémy nemluví a je potřeba vyřešit ještě další systém, který je má naučit mluvit a tak dále a tak dále. I když pan náměstek z Ministerstva práce a sociálních věcí asi na slovo IT je trochu alergický, protože váš úřad tam vede dlouholeté spory. To je jako pravda, že se povedlo. Ta krize jakoby v nás, že má něco špatného způsobí asi zvýšení nezaměstnanosti, zánik některých oborů, nebo některé obory budou výrazně trpět. Z vašeho pohledu projde to jako soft, že je to takový jako ozdravný, protože ona každá krize má svým způsobem nějak jako ozdravný efekt. Oni vždycky zaniknou podniky, které neměly perspektivu, protože už jsou oslabené a zase se třeba objeví nové obory a tak. Akorát, že tato krize tak jako zasahla úplně všechny. Na rozdíl třeba od té krize v roce 2009. Ona zasáhla úplně všechny. Teď jako teda z toho vyselektovat, co má nebo nemá perspektiva, nevím. No tak tam bude právě otázka jako ekonomická, jak dlouho to bude trvat. Když to bude trvat, já nevím, do jednoho roku dohromady, tak je skutečně možný, že se to pročistí a že třeba některé věci, které tady u nás trvaly hrozně dlouho, digitalizace státní správy a podobně, tak se urychlí, zefektivní se právě některé ty zakázky. Na druhou stranu, když to bude trvat jako hodně dlouho, tak to bude mít dlouhý ocásek a fakt to pak zasáhne i obory, který jakoby nemají zaniknout. Teď je to na vás, vy jste člen vlády, tedy jste prvním náměstkem ministryně práce a sociálních věcí, ale jste členem ústředního krizového štábu a máte přístup, nevím, jestli máte prověrky na tajný nebo tak, ale máte přístup ke spoustě dat a údajů, které my prostě k dispozici nemáme. Ale čistě logicky, jo. Pokud jsme říkali, že příští rok se vrátíme k růstu, a současně se tak jako potichu teď navrhl jako deficit 300 miliard. Mně to jako nejde do hlavy. Tak já z toho deficitu taky nejsem šťastný, to říkám teda zcela jako na rovinu, jo? Že si taky myslím, že je potřeba vést ještě velmi intenzivní debatu o tom, jaká bude struktura toho státního rozpočtu. Mám třeba radost z toho, že se nám, našemu ministerstvu, podařilo vyjednat 10% přidání pracovníkům v sociálních službách. Ty si to podle mě skutečně velmi zaslouží za to, jako těžkou práci, hlavně psychicky těžkou práci tam odvádějí. Takže z tady toho hlediska ještě se určitě povede nějaká složitější debata. Já bych ale ještě třeba se chtěl tady vyjádřit k jedné věci, to je ten takzvaný Kurzarbeit. Já jsem třeba včera byl na jedné debatě. Je šílený slovo. Je, ale už se vžil, už já myslím, že máme spoustu jiných německých výrazů, které v Čechách, v českých zemích používáme. Já jsem včera byl na jedné debatě a tam pan z TOP 09 říkal, jak je to vlastně hrozné, že nějaký Kurzarbeit tady má vzniknout a být a že je potřeba to všecko zastavit. A já říkám, tak promiňte, ale podívejte se do Německa. Němci, německá vláda už letos, teď, v tuto dobu, v měsíci září, schválila, že takzvaný Kurzarbeit bude u nich fungovat i celý příští rok. A já si myslím, že ty Němci opravdu nejsou hloupí. Jsou v té ekonomice, v řízení veřejných financí naprosto nejlepší z celé Evropy. Můžu jenom jednu poznámku a teď si znepřátelím spousta lidí a vy jste první náměstek ministryně práce a sociálních věcí, takže se mu nebudete souhlasit. Ale víte, ono to placení, ten antivirus, placení lidí za to, tedy prostřednictvím jejich zaměstnavatelů, že nic nedělají. Jo. Je samozřejmě pro ekonomiku a míru nezaměstnanosti dobře.
ale pro pracovní návyky a spokojenost lidí je to strašně špatně a musí to skončit. Jo? Protože lidi, kteří jsou stejně placeni za to, že nic nedělají, tak samozřejmě se cítí spokojenější než ty, kteří musí každý den ráno do 6 hodin do fabriky. Ono je to demotivuje. A v podstatě mně přijde, a vím to i z vlastní zkušenosti, že ti lidé, kteří jsou na tom antiviru, tak jsou vlastně strašně spokojení. Jo? No, teď by nebyli, když jsou placeni za to, že nic nedělají. Ale zase určitě žádná firma nedává svého zaměstnance na antivirus dobrovolně, protože jí to přesto stojí peníze. Ano, stojí to peníze. Ano, to je důležité, že tam není 100% refundace ano, ze strany státu. Vy jste tady říkal, že je hrozné to slovo Kurzarbeit, to máte v zásadě pravdu, ale v tom otrockém překladu je to krátká práce. To znamená, že ti lidé přesto... Ale práce. Ano, ale proto ten Kurzarbeit není o tom, že někdo bude týden doma. Ti lidé budou muset část týdne pracovat. A je to třeba o tom. Ale jeden den byl původní návrh. Jeden den pracovat a 4 dny doma. No právě. Ale i sociální partneři, i zaměstnavatelé v podstatě říkali, že je potřeba mít větší flexibilitu. To je první věc. A hlavně to bude vyhlašovat vláda. Ten zákon je koncipován tak, že ty podmínky vyhlašuje vláda. A vláda třeba v té nějaké velmi složité situaci, která nastane, může říct, že první měsíc je to až 4 dny a další měsíc to třeba mohou být 2 dny nepráce a 3 dny práce. A my jsme jednu bitvu prohráli, ale jak se říká, válka pokračuje a nechceme ji prohrát. A to je, že jsme chtěli bonifikovat anebo dokonce dát povinnost vzdělávat se pro ty lidi, kteří nejsou v práci, aby se vzdělávali. Bohužel s Anem prohráli, ale věříme, že jednoho dne tuto bitvu vyhrajeme. Protože peníze jsou za práci. Jo. Já s panem náměstkem docela rád mluvím, protože on tomu za A rozumí a mluví, takže to vysvětlí a člověk s ním může souhlasit. Na rozdíl teda někdy vaše šéfová, paní ministrině, když se na mě podívá tím svým pohledem a řekne, ne, tak já vám to vysvětlím a na závěr, už jste to pochopil. Ale pane doktore, ten princip, že lidé jsou teď placeni z objektivních důvodů, a já nemůžu říct, že antivirus je špatně, to ne, z objektivních důvodů za to, že jsou doma. A teď to tady má být nahrazeno, dobře, nějakým tím krizovým Kurzarbeitem, ale co bychom si povídali, zas tak rozdílné to není. Takhle, můj osobní názor, to není a nelze to takhle brát dlouhodobě. To prostě stát není schopen ufinancovat a skutečně to vykope příkopy mezi těmi, kteří chodí do zaměstnání a těmi, jejichž zaměstnavatel má tu smůlu, je zrovna v nějakém odvětví, které zrovna zaznamenalo pokles. To se nedá udržet věčně. Já jsem souhlasil s antivirem po dobu, řekněme, do konce srpna. Potom už mi to připadalo tedy přes čáru. Tento návrh původně tedy jeden den pracovat, 4 dny být doma, aby ten zbytek platil stát, to se mně nelíbí. I ty 2,5 dny mi připadají jako hodně velkorysá nabídka. Jako lze očekávat, že tedy bude proplácen státem pátek a pondělí, že jo, aby byl delší víkend, ale pořád je to lepší, než jako chodit do práce jenom ve středu. Pánové, já se obávám, pane poslanče, že náš čas je nezadržitelně u konce. Chtěli jste nějakou myšlenku? Tak krátce, velmi, velmi krátce. Ne, jenom, že to je o ekonomice a také byste to měli zúčastnit odborníci, to jako u epidemiologů. Prostě v momentě, ano, některé podniky a některé firmy zkrachují, ale u některých se vyplatí prostě to držet, protože potom to nastartování v momentě, kdyby ta nezaměstnanost se utrhla, tak ten stát to stojí mnohem víc. Máme 20 vteřin. Tak. To je v zásadě všechno, takže to znamená, to je opravdu o odborné ekonomické debatě, to se nestihne tady za těch 20 vteřin. Pánové, ještě jednou vám děkuju za to, že jste do té poslední předvolební debaty přišli. Já těm, kteří kandidujete, přeji úspěch ve volbách, voliči rozhodnou a když rozhodnou dobře, tak se tady uvidíme příště. Děkuju vám. Děkujem za pozvání. Díky za pozvání. A přijďte volit, že volby jsou bezpečné. Tak s rouškou. Pěkný večer. A vám, vážení diváci, děkuju za pozornost, jako obvykle.